My jsme dnes, stejně jako každým rokem, mohli na domově s pečovatelskou službou přivítat pana Dobrozemského. Letos přišel s posilou, s jeho dcerou, paní Kašíkovou, a přišli za námi, aby nám ukázali výrobu vánočních svící. My jsme se mohli s našimi klienty zastavit, dozvěděli jsme se, jaké budou barvy, trendy letošních Vánoc, a my jim za to moc děkujeme. My doufáme a přejeme si, aby nám zůstali věrní i další roky, a jsme za to moc rádi. Dnes jsme vám tady přišli ukázat vlastně, jak vyrábíme vánoční svícny a netradiční vánoční nebo adventní věnec. Děláme to trošičku jiným způsobem, než třeba jste zvyklí, takže vánoční svícny děláme vlastně z březových větví, které máme nařezané na kousky. Zde potom pistolí vlastně nacvakáme jedlové chvojí a potom vlastně dáváme svíčku, mašličky a různé přízdoby. Tyto přízdoby vlastně máme buď jak kupované různé třpitivé materiály, barevné materiály, anebo potom z přírodních materiálů, jak jste zvyklí, již z kořice, pomeranče sušené a tak dále. Co se týče adventního věnce, tento jsme letos teda udělali trošičku jiným způsobem. Není vlastně klasický do kulata, ale je udělaný vlastně z kroucené lísky, která vlastně je nastříkána a různě jakoby svázána drátem. Poté jsme na ní umístili adventní svíčky čtyři a pak jsme vlastně pokračovali ve zdobení. Může se zdobit způsobem, kdy vlastně přidáváme také jedlové chvojí nebo jiné chvojí, které vlastně máte k dispozici, a nebo nechat bez chvojí a poté vlastně dávat různé přízdoby opět.